doktor jde. Jo, jde to směrem k městu. Ale nám ještě scházelo. Drž hubu. Kam jedeš? Debile, kam jedeš? Kvůli tobě přijdu volný. Zachránit. Prosím tě, vzpomeň na Dinu, moje děti, Arturka. Přece mě tu nenecháš zařvat. Rode. Rode. Dobře, ale teďka budeš v mdlobách. Jo. Kdyby něco, tak jeď. Jo. A nenech je, aby na tebe šahli. Jo. Cože? Kdybych hrál, bych vraždil. Kam chceš hodit? Domů nebo rovnou? K řezníkovi. K řezníkovi mě hoď. Dlužíme 700. A jeď, jedeš jako šnek. Dělej. Dělej. Já chci k řezníkovi, tak makej. Moje nohy. Moje Chceš, Rude? Něco na sebe jdem. Chvíli, počkej. A o koho jde? O Barbridge. Co se mu stalo? Nohy. Co s nima má? Šlap do rosolu. Tak s Barbridgem je konec. Škoda. To je nějaký stalker. Dáš mu protézy a bude po nich obsat po pásu. Thank you.
Stejně si mě chtěl zabít. To nikdy nezapomenu. Ale nezabil jsem tě. To je pravda. To si budu pamatovat. Jen si to pamatuj. Ty bys mě taky nezabil. Ty bys mě tam totiž jednoduše nechal, tak jako jsi to udělal s Brejlacem. S Brejlacem nemám nic společného. Udělal si to sám. Přimáčkl ho to. Ty jsi zkrátka dobře svině. Prostě mrchožrout. Thank you.